Hezké nedělní ráno vám všem, kdo byli také dnes sledovat virtuální bohoslužbu ze sboru Církve bratrské v Třinci v Lišbicích. A dnes chci poděkovat a popřát všechno nejlepší především všem maminkám, babičkám a prababičkám. Máme den patek, svátek, nevím, jestli slavíte a budete slavit, ale v každém případě za sebe, za Tomáše a za Církve vám chceme popřát všechno nejlepší a poděkovat vám za všechno úžasné, co jste udělali pro svoje děti, pro svoje potomky, vnuky, vnoučata. Bible říká, že máte úžasnou a klíčovou roli v dějinách Božího království. Třeba na začátku poslední kapitoly knihy Přísloví byste se dočetli, že vlastně tato poslední část té sbírky mudrosloví a pravidel pro život je vlastně dílem jakési nejmenované maminky, která podle nich vychovávala svého syna, ze kterého se později stal král. A apoštol Pavel svému synovi ve víře a svému příteli píše, to zapsáno v druhém listu Timoteovi, v první kapitole, 5. verš, připomenul jsem si tu upřímnou víru, která je v tobě. Ta nejprve přebývala v tvé babičce Loidě a v tvé matce Eunice. A jsem přesvědčen, že přebývá i v tobě. Takže vidíme to dílo maminky a babičky Timotea, to duchovní dílo, které přineslo požehnání milionům lidí po celém světě. Tak přeji vám, abyste viděli to dobré, co jste ve svých životech udělali pro další generace, a přeji vám, aby vás Hospodin zahrnul svým dobrem a svým požehnáním a mnohonásobně vám vrátil všechno to, co jste investovali do svých potomků. A teď už si pustíme první chválu. Slyší tvůj pláč, modlitbu tvojou, když na kolo.
Dnes se společně podíváme na místo v písmu, které zachycuje příběh, který je vlastně hodně ojedinělý. Jednak je to jeden z mála příběhů ze života Pána Ježíše Krista, který má určitý humorní nádech nebo podtext. A jednak je to vlastně jediné místo v písmu, jediné setkání Ježíše s lidmi, kde je napsáno, že se jaksi sám pozval k ním domů. Ale ještě než otevřeme příslušný text z Lukášova evangelia, můžeme si vyprosit požehnání. Hospodine, děkujeme ti za to, že jsi s námi, děkujeme ti za to, že i dnes nám otvíráš své slovo, aby k nám promlouvalo. Prosíme tě, aby tvůj duch uchopil, Pane, každé to slovo, každé to poselství, které je v něm zachyceno, přinesl do našich srdcí. Prosím tě, aby si nás svým slovem, Pane, budoval a proměňoval tobě k slávě. Amen. Pojďme se nyní otevřít text, který je zapsaný v Lukášově evangeliu v 19. kapitole. Budeme číst od verše 1. do 10. Lukášovo evangelium, 19. kapitola, verše 1 až 10. Ježíš vešel do Jericha a procházel se ním. Ale byl tam muž jménem Zacheus, ten byl vrchním celníkem a byl bohatý. Chtěl uvidět Ježíše, aby se přesvědčil, kdo to je, ale protože byl malé postavy, nemohl ho pro zástup vidět. Běžel tedy napřed a vylezl na planý fíkovník, aby ho uviděl, neboť tudy měl procházet. Když Ježíš přišel na to místo, vzhlédl a řekl mu: Zaché, slez rychle dolů, neboť dnes musím zůstat v tvém domě. On rychle slezl a s radostí ho přijal. Všichni, kdo to uviděli, začali reptat. Vešel jako host k hříšnému muži. Zacheus se zastavil a řekl pánu: Hle, polovinu svého majetku, pane, dám chudým. A jestliže jsem někoho ošidil, vrátím mu to čtyřnásobně. Ježíš mu řekl: Dnes se dostalo záchrany tomuto domu. Protože i tento člověk je syn Abrahamův. Neboť syn člověka přišel vyhledat a zachránit, co je ztraceno. Zacheus je velmi zajímavá postava. Čteme o něm, že byl vrchním celníkem v Jerichu. Abychom dobře pochopili, co vlastně dělal a jak žil, musíme se trošku oprostit od té naší současné představy o tom, kdo to jsou celníci. Tehdejší řemeslo celníka bylo řemeslem vlastně výběrčího různých poplatků, cel, mýta, nepřímých daní. A byli to lidé, kterým okupační římská správa svěřila vlastně tyto posty na základě nějakých výběrových řízení, vlastně jim pronajala ten příslušný úřad. A oni byli postaveni do situace, kdy věděli, kolik mají státní správě odvést na těch vybraných poplatcích, a zároveň si udělali určitý obrázek o tom, kolik z toho můžou vytěžit sami pro sebe do své vlastní kapsy. A tak nastavovali ty jednotlivé taxy ne podle nějakých obecně platných zákonů nebo předpisů, ale tak, jak jim to přišlo v tu danou chvíli. Potřebovali odhadnout konkrétního člověka, konkrétně situaci, kolik vlastně by mohl dát tak, aby z něj vytěžili maximum pro sebe a zároveň, aby ho neodradili v jeho obchodování, v jeho biznesu. Celníci tvořili určitou hierarchii, měli své nadřízené, své podřízené a v celém tom systému vlastně kterýkoliv celník na kterékoliv z té úrovni na tom systému vlastně chtěl vydělat. Co to asi v praxi znamenalo pro ty obchodníky, kteří nebo pocestné, kteří procházeli přes jejich celnice, je nám asi celkem jasné. Lidé je tedy nesnášeli, považovali je za zloděje, darebáky, kteří odírají vlastní národ. A zároveň, protože v nich viděli úředníky římské správy, viděli v nich jakési kolaboranty, kteří spolupracují s tím nenáviděným režimem. Co víme o Zacheovi je to, že jemu se v jeho biznise evidentně velmi dobře dařilo. Dobře plnil svůj úkol, byl úspěšný, byl vlivný, byl bohatý. Řekli bychom, že to byl takový velký šéf, big boss. A tím víc byl nenáviděný samozřejmě svým okolím.
Pokud byste sledovali celníky v Novém zákoně, tak byste viděli zajímavý ukaz, že právě z řad celníků se rekrutovalo mnoho následovníků Pána Ježíše Krista a před ním ještě Jana Křtitele. Je to zajímavý jev, že právě tito lidé tvořili řadu nebo velkou část vlastně z následovníků těchto mužů a víme, že jeden z celníků se stal dokonce i jedním z 12 apoštolů Pána Ježíše. Pokud bychom přemýšleli nad tím, proč tomu tak bylo, tak mě napadají dva dobré důvody. Ten první byl, že Ježíš celníky dokázal přijmout. Na rozdíl té okolní společnosti, od těch davů kolem sousedů, kteří dneska bychom řekli jakým moderním slovíčkem, hejtovali celníky, tedy uráželi je, nadávali jim, vyčítali jim, osuzovali je, proklínali, tak Ježíš k něm zaujal v podstatě vstřícný, přijímající, přátelský postoj, dokázal s nimi mluvit, dokázal s nimi bez nějakých odsudků posedět, odpovědět na jejich otázky. Celníci tedy v Kristu viděli někoho, ke komu můžou mít důvěru, kdo je neodvrhl a kdo je dokáže přijmout. Ten druhý důvod, proč celníci tvořili velkou část učedníků Ježíše i Jana Křtitele, je, že to byli lidé velmi dobří v rozpoznávání příležitostí. Měli cit pro daný čas. Dokázali rozpoznat, co právě teď ve společnosti frčí. Možná bychom mohli říct, že to byli velmi prozíraví lidé, šikovní biznismeni, šikovní obchodníci. Dokázali dobře vyhodnotit, odhadnout situaci, ve které se nacházeli, dokázali na ní dobře reagovat, dokázali z ní vytěžit maximum sami pro sebe, pro svůj zisk, pro svoje obohacení. A zdá se mi evidentní, že tito v podstatě aktivní a přemýšliví lidé byli schopni rozpoznat, když šlo kolem nich nějakým způsobem boží požehnání. Když se jí Bůh dotýkal, když jim postavil do cesty někoho, kdo měl pro jejich životy nějaký duchovní prospěch. Takže tito lidé se připojovali k Pánu Ježíši. Na rozdíl od mnoha ostatních, kteří v podstatě jen zůstali sedět doma na zadku a nadávali na poměry. Zacheus se z vypravování jiných lidí dozvěděl mnoho o tom, co Ježíš během své služby, během svých cest po Judeji a Galileji dělal. Určitě slyšel o jeho zázracích, o tom, jak uzdravuje nemocné, jak osvobozuje lidi od démonů, jak křísí mrtvé, jak sytí hladové, jak vyučuje takovým originálním a neotřeným způsobem o Božím království. A najednou slyšel, že Ježíš je tady, že je v Jerichu, že vstoupil do tohoto města. Byla to skvělá příležitost se s ním potkat na vlastní oči, podívat se na něj, zjistit něco víc, dozvědět se odpovědi na některé otázky, které určitě Zacheovi vrtaly hlavou. Myslím si, že nešlo jen o obyčejnou zvědavost. Zacheus byl člověk, který určitě nechtěl Ježíše potkat jen proto, aby měl o čem vypravovat v práci svým kolegům. Myslím si, že opravdu zvažoval, co to zjevení se Ježíše v Jerichu pro něj může znamenat. Pravděpodobně ho nenechávala na pokoji myšlenka, že by Ježíš mohl být opravdu tím, za kterého se vydával a za kterého považovali jeho blízcí. Tedy mesiášem, božím poslem, služebníkem, božím synem. Další taková věc, kterou o Zacheovi z toho příběhu víme, že rozhodně si svou tělesnou konstitucí to nebyl žádný Rambo. Moc nevyrostl a protože na to místo, kudy měl Ježíš procházet v Jerichu, dorazil později než ostatní, tak zjistil, že jediné, co uvidí, tak jsou záda svých spoluobčanů. Viděl, že pokud zůstane tam, kde teď je, tak vlastně se toho moc o Ježíši nedozví. A tak vymyslel takovou úžasnou věc, protože byl zvyklý se orientovat v okolnostech, v situaci, zareagoval velmi rychle,
utíká napřed a leze na jakýsi fíkovník, planý fíkovník, který tam nalezl, aby se mohl podívat pěkně z pohodlí a s dostatečným rozhledem ze zhora na to, co se pod ním bude dít. Víte, je to taková vlastně úsměvná situace, protože vlivný, bohatý, svým způsobem možná i nebezpečný muž, velký šéf, utíká jako dítě, jako malý kluk, předbíhá ty davy lidi, leze na strom a visí tam někde na větvi a kouká, až už tedy Ježíš přijde k němu, aby si ho mohl pořádně prohlédnout a aspoň něco zaslechnout z toho, co Ježíš říká lidem kolem. Myslím si, že to chce kus odvahy, odvahy přestat vnímat svou vlastní důležitost, přestat vnímat, respektovat svoji pozici, svůj vlastní stav, možná se tak trošku znemožnit před druhými. Nevím, jak jste na tom vy, ale já s tím mám docela problém. Už několikrát v životě se mi stalo, že mi doslova ofous utekl nějaký autobus veřejné dopravy. A to jenom proto, že když jsem si božil v zastávce, viděl jsem, že jediná šance, jak ho chytit, je se rychle rozběhnout a doběhnout ho. Ale bylo mi to tak hloupé a divné běžet někde s aktovkou po ulici, sledován zvědavýma očima lidí, kteří sedí v tom autobuse nebo kteří jdou po chodníku, že jsem se prostě nechtěl zhodit a raději jsem pokorně a poklidně dokráčel na autobusovou zastávku. Ten autobus mi samozřejmě frnkl a já jsem musel čekat nějakých 10-15 minut třeba na další. Zacheus byl jiný. Zacheus se nebál zhodit sám sebe, když se chtěl dotknout něčeho, co považoval za důležité. Když pan Ježíš dorazil pod tu Zacheovu rozhlednu, myslím, že byl velmi, velmi pobavený. Vidí tam nějakého človíčka viset na větvi a zvědavýma očima dechtivě ho pozorovat. A vidíme, že pán Ježíš zareagoval opravdu originálně a přichází tam a zřejmě s úsměvem na rtech říká Zaché, tak pojď dolů, protože dneska je to jasný. Dneska prostě jdu k tobě, dneska už neudělám nic jiného, protože taková odvaha a drzost si zaslouží tuhletu odměnu. A Zachéus opravdu nadšeně sjíždí z toho stromu, jak nejrychleji to jde a vede si Ježíše k sobě. Až do tohoto momentu tedy ten příběh vlastně vypadá jako takový usměvný příběh o víceméně normálním setkání dvou lidí, kteří se chtějí trošku víc poznat, více seznámit. Ale teď pozor, podívejme se na ta Zachéova slova, která jsou reakcí na reptání, nadávky, na urážky toho davu kolem. Podívejme se znovu do Lukášova evangelia 19. kapitoly do 8. verše. Zacheus se zastavil a řekl pánu, hle, polovinu svého majetku, pane, dám chudým a jestliže jsem někoho ošidil, vrátím mu to čtyřnásobně. Nevíme, co přesně Zacheus z té své větve na Ježíši viděl, co se ho tak dotklo, co ho oslovilo, ale co víme, že to změnilo úplně od základu celý jeho život. To je opravdu obrat o 180 stupňů. Víte, normálně bychom očekávali, že když ho Ježíš vyzve, aby slezl z toho stromu a oznámí mu, že půjde k němu domů, že by slezl vedle Ježíše a na to reptání a nadávky toho davu vymával nad tím možná rukou a řekl, kašleme na ně, na otrapy, Ježíši, pojď, mám připravený skvělý gáblík a ve sklepě mám výborné archivní víno. Ale Zacheus reaguje úplně jinak. Dám polovinu svého majetku chudým a těm, které jsem ošidil, vrátím čtyřnásobek.
Myslím si, že Zacheus byl tak bohatý, že i kdyby polovinu svého majetku opravdu rozdal chudým, tak by mu zřejmě zbylo ještě pořád dost na velmi slušné živobytí na úrovni, která by daleko přesahovala životní úroveň jeho spoluobčanů. Víte, ale ten čtyřnásobek, ten mě na tom jeho výroku fascinuje, protože on vlastně říká, že ke každé škodě, kterou někomu způsobil, tak nejenom, že vrátí to, o co ty lidi obral, ale ještě jim ze svého vlastního přidá třikrát tolik navíc. Kdybyste se podívali do Mojžíšova zákona, tak ten ošetřuje různé situace, které souvisí s nějakou škodou, ztrátou, zlodějnou, a těm viníkům ukládá, aby ty, které poškodili, aby jim nejenom vrátili to, o co je připravili, ale ještě jim přidali jednu pětinu navíc. Případně v některých případech ještě jednou tolik, tedy celkem vlastně dvojnásobek. Zacheus tedy napravuje svou vinu způsobem nesrovnatelně náročnějším a vyšším, než jaký mu ukládá právo, co mu ukládá tehdejší zákon. Rozhoduje se opravdu k jakési své vlastní ztrátě pro to, aby napravil škody, které dřív způsobil. A on to nedělá proto, aby byl zachráněn, aby byl spasen. On to dělá proto, že se už setkal s Ježíšem a protože došel k přesvědčení a vnitřní proměně, protože pochopil, že je tady cesta spasení a protože pochopil, že záchrana, kterou sebou nese Ježíš, má pro jeho život mnohem vyšší cenu než veškerý majetek, který kdy nashromáždil. Víte, to je tady opravdu obrácení. Opravdu obrácení o 180 stupňů. To není o nějakém filozofování, o nějakých teologických rozpravách, o nějakém smlouvání o tom, co ještě musím udělat, abych si získal nebo udržel věčný život a zároveň mě to bolelo co nejméně. Spousta lidí, kteří se rozhodnou nějakým způsobem následovat Ježíše na nějaké třeba církevní akce, tak se snaží jít vlastně po hraně, tak, aby ještě byli spaseni a zároveň je to tolik nebolelo. Ale Zacheus je úplně jiný. Zacheus do toho jde po hlavy, radikálně. Pane, dávám ti svůj život a škody, které jsem způsobil, mnohonásobně vrátím. Přitom chybělo velmi málo a Zacheus se vlastně s Ježíšem vůbec nemusel setkat. Stačilo, aby se rozhodl zachovat společenské konvence. Stačilo, aby místo, aby utíkal k nejbližšímu stromu a lezl na něj, tak aby zůstal na tom místě, na které byl vlastně zvyklý, stát za zády ostatních. Stát dole na ulici, smířit se s tím, že vidím jen to, co mi ta výška, řekněme nějakých 140 cm, umožňuje, na co jsem vlastně zvyklý. Zacheus toužil vidět a poznat víc. Toužil se podívat za horizont věcí. Toužil zjistit, co Bůh přináší v tento konkrétní čas do jeho života. Neprošvihnout dobrou příležitost. Proč o tom vlastně dneska mluvíme? Myslím si, že také my potřebujeme najít odvahu, aspoň občas vylézt na nějaký ten strom. A pořádně se z něho rozhlédnout. My jsme životy, ať chceme nebo nechceme, žijeme podle nějakých návyků, stereotypů, zvyklostí, které zakotvily pevně v naší každodennosti. Žijeme nějakou tu svoji životní rutinu, pracovní, rodinou, církevní. Jsme zvyklí dívat se na věci pořád stejnou optikou. Dělat je tak, jak jsme dělali vždycky. Jít po těch cestách, po kterých jsme vždycky chodili. Máme zaběhnutý systém, zaběhnutý režim, zaběhnuté služby. Myslím si, že potom se může stát, že ve svých životech mineme něco nesmírně důležitého. Boží navštívení.
moment, kdy k nám Bůh chce promluvit novým způsobem, kdy se nás chce dotknout, kdy chce, abychom se podívali na jeho dílo z jiného úhlu, kdy chce, abychom viděli víc, než jsme zvyklí vidět z těch přízemních pozic. Potřebujeme se podívat přes záda ostatních, potřebujeme zjistit, co pro nás má Bůh připraveno. Když Zachéus z toho stromu uviděl, která bije, když uviděl, co se kolem něj děje a co mu Ježíš může přinést do jeho života, slzl ze stromu a všechno Ježíši podřídil. A získal tak víc než za celou svou celnickou kariéru. Víc než kolik se toho vzdal ve prospěch těch chudých a těch lidí, které ošidil. Když se podíváme znovu do Lukášova evangelia, do 18. kapitoly, tentokrát do 9. verše, máme tam napsáno, že Ježíš mu řekl, dnes se dostalo záchrany tomuto domu, protože i tento člověk je syn Abrahamův. Zachéus z toho setkání s Ježíšem vytěžil mnohem víc, než kolik se rozhodl dát, než čeho se rozhodl vzdát. Byl zachráněn, byl spasen, získal místo v Božím království a je napsáno, že ho Ježíš označil za pravého syna Abrahamova. A tím není myšleno to, že prostě žid, ale tím, že se stává tím duchovním synem Izraele, duchovního Izraele, protože Abraham je v Bibli nazýván, že je otcem všech věřících, tedy symbolem duchovní víry, závislosti na Bohu. A Zachéus přešel tím svým rozhodnutím obrátit se ke Kristu, přešel ze smrti do života, z nevíry do víry. Také my potřebujeme vylézt na nějaký ten strom a pořádně se z něj rozhlédnout, co důležitého se děje kolem nás. Potřebujeme pak z toho stromu slézt a když už víme, co se děje a co Bůh má pro nás připraveno, vyjít po té nové cestě. Za tím, co nám Bůh připravil, za cestou změny. Potřebujeme aspoň občas vyjít ze své zóny, bezpečné zóny návyků, úspěchů, ze své sítě vztahů. Přizpůsobit svůj život Božímu času, který pro nás aktuálně běží. Nebojíme se tady být jako Zachéus. Nebojíme se být těmi, kteří jsou ochotní se podívat na věci z jiné perspektivy, z jiného úhlu, přes záda ostatních, přes ten dav, být nekonformní a dokázat vylézt na nějaký ten strom a zjistit, jaké požehnání pro nás Bůh má připravené a k jakým cílům nás chce vést. A pak slézt dolů a vyjít po té nové cestě, i kdyby byla seberadikálnější, sebenáročnější. Bůh vyhledává takové lidi, kteří jsou ochotní pro něj vylézt na strom a slézt dolů a následovat ho celým svým srdcem jako Zachéus. Pojďme se modlit. Hospodine Bože, děkujeme ti za to, že nám dáváš tento příběh Zachea před naše oči, před naše srdce. A prosíme tě za to, abychom se jim nechali inspirovat na svých cestách. Prosím tě, abychom, Pane, neustrnuli ve svých zvyklostech, návycích, rituálech a stereotypech. Prosíme tě za to, Pane, aby jsme našli tu odvahu podívat se na věci jiným způsobem, z jiné perspektivy, vidět víc, než kolik normálně vidíme. Pane, prosíme tě, aby si nám odhalil nové věci o svém království, nové věci o svých plánech. A dal si nám milost, Pane, se do nich vydat a zapojit. Prosíme tě, Pane, za to, abychom neprožili stereotypní, obyčejný život podle toho, jak jsme si to možná někdy v dávné minulosti nalajnovali. Prosíme tě, abychom byli muži akce, kteří rozpoznávají ten správný čas, kteří rozpoznávají tvoji vůli a rozhodují se jít po tvých cestách. Pane, dej nám tomu odvahu, dej nám tomu moudrost, dej nám tomu sílu. Amen. Chvála.
mě stát. S tebou zůstat svým, jen ty jsi Páne mým, ty jsi můj žít, můj král, tvoje píseň, co tak krásně zní, můj úkryt, má skála, mé nouzi přichází, že spása má. Já vím, můžu žít z tvé lásky. Chráníš mocí svou mé pády. Radostí se spása má. Děkujeme, že jste byli také dnes s námi na naší virtuální bohoslužbě. Pravděpodobně, pokud se něco ještě zásadního nezmění, tak to vlastně byla poslední bohoslužba tohoto typu z naší sborové kanceláře, protože příští neděli už bychom rádi obnovili pravidelné bohoslužby naživo z našeho sálu. V tuto chvíli ještě spousta věcí není úplně jasných. V každém případě, co je evidentní, že ještě nastavená omezení související s nouzovým režimem způsobují, že jsme hodně limitovaní v tom, jakým způsobem vlastně tu bohoslužbu můžeme uspořádat, kolik lidí se jí může zúčastnit a tak dále. Prosíme tedy, abyste sledovali pozorně informace, které budeme v průběhu následujícího týdne zveřejňovat na internetu, na facebookovém profilu sboru, na webových stránkách sboru a taky budeme posílat e-mailem těm, kteří nám své e-mailové adresy dali k dispozici. A protože je nám už teď jasné, že tu příští neděli se určitě nezúčastníme bohoslužeb všichni, tak jak bychom chtěli, tak jsme připraveni zároveň vysílat bohoslužbu taky na internet, byť už tedy z toho našeho sálu. Takže to vás čeká všechno příští neděli, sledujte naše aktuální informace a moc se těším na to, že už se budeme společně potkávat při bohoslužbách, alespoň s některými z vás. Přejeme vám krásnou neděli a za několik desítek vteřin zveme všechny děti k dalšímu pokračování virtuální besídky, tedy žluté ponorky. Mějte se hezky.
Kapitáne, kapitáne, spustil se alarm, co se děje? Přehřívá se nám reaktor. To je možná proto, že jsme naplavali s naší ponorkou spousty námořních mil a nikde jsme nezakotvili. Akorát jednou na poušti. To nám nadělalo paseku minule tím zrnkem písku. Je přece výbuch. Já vím, budeme muset asi někde přistát, abychom uhasili ten problém. Je, ahoj. Tak budete dneska svědky toho, že naši ponorku budeme muset někam zaparkovat. Vidím na naší navigaci a tady je ostrov. Vidíš? A jmenuje se ostrov Emocí. To by stálo za to. Tak tam jedem. Vypadá to, že jsme dopluli. Vítáme vás na ostrově Emocí. Co se to děje? Jste na ostrově Emocí. Emoce patří k našemu životu. A co se o nich píše v Bibli? Tak například o strachu. V lásce není žádný strach. Láska, jež došla naplnění, zahání strach pryč, neboť strach přináší muka. Kdo se však bojí, nedošel v lásce k naplnění. Strach je jednou z emocí, která nás může ochrnout. O radosti. Zachováte-li má přikázání, zůstane v mé lásce, jako jsem já zachoval přikázání svého otce a zůstávám v jeho lásce. Toto jsem vám pověděl, aby má radost byla ve vás a vaše radost, aby byla dokonalá. Ta vždycky zahřeje a dlouho se s ní žije. Nejhorší emocí je zlost. Ta vždycky bublá a vaří a přitom mrazí. Tu se jich zmocnila zlost a radili se spolu, co by s Ježíšem měli udělat. O smutku. Odstupte ode mě, všichni zločinci. Hlas mého pláče slyšel Hospodin. Někdy pláčeme smutkem a někdy pláčeme se štěstím. Ovocem ducha je pak láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost a zdrženlivost. Tomu se žádný zákon nevyrovná. Milí ponorkáři, jsme rádi, že jsme dopluli a budeme muset na chvíli naší ponorku nechat opravit, protože jsme náhodou zjistili na tomto ostrově emocí, že náš reaktor se přehrál emocemi, které nazbíral všude, kudy jsme projeli. Tak někdy zase naschledanou a možná brzo. A těšíme se, že se naživo setkáme
mimo ponorky a podáme si ruce. Ahoj! Rozhodli, že ji uděláme takovou dlaň a uprostřed máme hodně srdíček, bo vaše maminka vás má moc rada. A tak, připravte si papír, hodně srdíček a obkreslete si na papír dlaň. Tak, můžeš obkreslovat tady. Jonatanek už trčí, dobře. Dobře. Ano, už máme hotové. Dobře, tak budeme vystřihovat. Dobře, tak. Dobře. Tak. Tady máš nůžky, paninko, Domininko. Tak, super. Tak. A nahoru můžete si dát stuhu, nebo takovou květinku, nebo takové květinky, nálepka. Tak, vystřihujte dlaň. Teď si tam napíšeme, že Jonatanku, super, já ti čtemu. Tak. Tak, super. Jonatane, krásně píše. Dobře, maminko, mám tě moc rád. Dobře. Tak. A ještě jednou ukážeme, kolik srdíček si tam můžete, nebo nějaké květinky si tam můžete nakreslit. Ať mamince uděláte radost, protože vaše maminka si zaslouží rád. Dobře, a tady Jonatan. Dobře, otevři to a doprostřed si budeš dávat maličko tady lepidla, já ti už nachystám, ještě trošičku možná víc, ano, ještě tak, už si tam jde jedno srdíčko, super, zase maličko lepidla doprostřed, ještě víc trošku, dobře, Taničko, ty si také připrav, ano, Dominika krásně vystřihuje. Tak. A Jonatánek a Tanička frčí. Dobře. Teď to lehce si přelož. Dobře. A ještě můžeme, dobře, to tam bude sušit a můžeš obkreslit
ještě srdíčka, možná trošku tak, si to tam dej, ano. Dobře, taninko, doprostřed. Fajně. Nevadí, dobře. Ano. Jonatane, už má maličké srdíčko, ještě možná tady máš místo na další srdíčko, aby maminka věděla, že máš maminku hodně rád. Super, taninko. A já ti tam napíšu, kde, já ti tam pomůžu napsat. Maminko, mám tě moc ráda, tvoje taninka. Tak, dobře. A dáme si tam květinku, dej si tam květinku, dej si tam trošičku, dej to tady, dobře, tak, trošku lepidla a už to bude nám držet, dobře, Jonatanku, můžeš to být. Tak, super, takže přánička už budou hotová. Dobře, super. Takže děti, ukáž Tani. Dobře. Takže Tanička už má přáničko hotové. Jonatane také. Takže děti, ať uděláte krásné přáničko. Ahoj. Ahoj. Já to ještě jim.